výročí. Je úspěšně u konce. A nyní předávám mikrofon panu Rostislavu Škrabalovi, který vyskne svůj ortel. Děkuji vám za vaši účast. Velice se těším, že nastoupí vystavovatelé a vodiči. A nyní finále. Dnešní vítězná kráva mě přesvědčila zejména svojí jemností, krásnou texturou ve mene. Je to jedna z největších krav dnešního dne. I když trošku nervózní, asi už trošku tušíte, že to je 37. Blahopřeji. Krásná, ušlechtilá jedna kráva.